This is Ice Place. Takže tady je jaro. A total This K-ledu. is summer. Teda tady je léto. Malý domeček od léta. Tady This is je Halloween. podzim. No tak vidíte. Teďka jdeme na Now the jaro. last is Easter. Tady jsem já, Jaro. Tady natáčí i moje kamarádka. No, moje taky, Jaro. nemůžu ukazovat obličej. Je to... Tady mám malý most. Měla bych tu mít kytička a tady mají prostě mech, je to nádherný. Ano. A tady vedle mě je